Ve hrách máme často příležitost být superhrdinou. Většinou je ale superhrdinství velký závazek. S velkou silou přichází velká zodpovědnost. To ovšem neplatí, pokud jste Deadpool. Tenhle prakticky nezničitelný blázen na rozdíl od svých kolegů ví, že je komiksový hrdina a chce mít vlastní herní adaptaci. Přemluví proto herní vývojáře, aby mu hru vytvořili. Když mu pak přijde první scénář, ani se na ní nepodívá a hned ho s vaší pomocí hraje. Deadpool vtipně poukazuje na všechny herní klišé a dělá si z nich legraci. Vlastně si dokáže dělat srandu ze všeho, což rozhodně není na škodu. Hra není zábavná jako ostatní hry. Je zábavná tak, že se u ní rozesměje i ten největší bručoun. Své meče a zbraně stejně jako Deadpoola samotného můžete vylepšovat. Jedná se pouze o maličký RPG prvek, ale své místo ve hře má. Můžete se zaměřit na meče a útoky zblízka nebo na zbraně a palebnou sílu. To se ovšem vyplácí pouze v případě, že máte dobrou mušku. Jinak totiž brzy zjistíte, že Deadpool má pro vaše potřeby příliš malé kapsy. Audiovizuální stránka hry nenadchne, ale ani neurazí. Zkrátka to není next gen, ale komu by to vadilo? Hra se dobře hraje. Jednotlivé útoky se po troše cviku dají poskládat do pěkných komp a se střelnými zbraněmi si také užijete spoustu zábavy. Dobrou hratelnost kazí snad jen kamera, která občas neví, kam dřív skočit. Jako v každé správné bojovce na vás čas od času vyskočí nějaký ten boss. Většinou stačí zjistit, jaké útoky jsou na daného bosse nejúčinnější a stále dokola je opakovat. Celkově je Deadpool psychicky narušený a nehodí se do naší společnosti. Ovšem jakožto herní a komiksová postava je Deadpool úžasný. Pokud vám nevadí občasný černý humor a máte alespoň nějaké základy angličtiny, tak se u hry velmi dobře pobavíte. Za šílence v červeném pyžamu uděluji hře 79%. Now be honest. I'm not the only one with a little bit of shit in their pants right now, am I?